11.11. v 11 hodin a 11 minut. Tak symbolické datum i čas zvolili organizátoři slavnostního požehnání svatomartinských vín. Obnovenou tradici podporuje město Uherské Hradiště a na její organizaci se podílí jedna z místních vinoték i Městské informační centrum. Žehnání vína se po příjezdu svatého Martina na bílém koni ujal ten nejpovolanější, tedy farář Jan Turko. Přítomen byl ovšem také novopečený starosta města Květoslav Tichavský. My jsme v tom roce 2007 jako jedno z mála měst na Moravě obnovili tradici svěcení svatomartinských vín a my jsme na to velice hrdí, protože si myslíme, že víno, nemyslím, ale to je určitě pravda, víno tady patří do tohoto kraje. Svěcení svatomartinských vín si mezi veřejností vydobývá stále větší a větší popularitu. Spíše než samotné svěcení pak ale láká vinný stan, kde mohou i všichni přítomní ochutnat, jak se letošní ročník vydařil. Přívlastkem svatomartinské se mohou pyšnit jen vybrané odrůdy, a to Miller Thurgau, Veltlínské červené rané, Svatovavřinecké, Modrý Portugal a nově také Muškát moravský. Na výrobu těchto vín jsou necelé 2 měsíce. Letos je to vlastně skoro jenom měsíc, protože se sbírají až někdy v polovině září, koncem září. No a 24. října už se musí odevzdávat do vlastně centrum vína do Valtic, kde se vlastně degustují, zda odpovídají té kvalitě. To znamená, zda jsou mladá, zda jsou svěží a zda mají ten správný buket a chuť, kterou mají mít. Ve vinném stanu mohli zájemci ochutnat několik desítek vzorků. Mladého vína je v letošním roce mnohem méně, než bývá zvykem. Pro vinaře to totiž letos nebyla zrovna ideální sezóna. Na kvalitě moku se však rozmary počasí naštěstí nijak nepodepsaly. Vzhledem k tomu počasí, které bylo k dešťům, které byly v létě a taky, že špatně v květnu hrozně odkvetly, tak si myslím, že ta kvalita bude taková střední. Určitě to nebude asi ročník 2007, ale je otázka potom vinařů, jak se s tím poradí ve sklepích.